Unie českých fotbalových trenérů letos oslavila 30 let a při této příležitosti uspořádala s Fotbalovou asociací České republiky workshop s názvem 30 let a jedeme dál, na kterém porovnávala trendy letošního mistrovství Evropy a Copa America. Nejen Unie letos oslavila jubileum, ale také její prezident Werner Lička v tomto roce oslavil 70. narozeniny. K němu mu na akci popřál předseda Fotbalové asociace Petr Fousek. Tak já chci poděkovat Unii českých fotbalových trenérů za prvé za to, že nás pozvala na oslavy svých 30 let existence. Je to samozřejmě krásný jubileum, Unie funguje, ať už počínaje jim zakladatelem Václavem Ješkem až po dnešního předsedu Wernera Lišku, a ta spolupráce je nejenom formální, že máme uzavřenou smlouvu. Podporujeme ji finančně, no ale nejpodstatnější je ten obsah, to znamená propojení Unie s úsekem vzdělávání trenérů našeho sportovního oddělení. Co se týká spolupráce během těch 30 let FAČRu a nebo Českomoravského fotbalového svazu a nás Unie, tak byla vždycky na vysoké úrovni. Tady se vždycky těším, protože je to zaprvé setkání odborníků z naší republiky a zahraničí. Už takováhle akce je desátá a ona každá vám něco řekne. Vzácná příležitost porovnat trenéry, trenéra z šampionátu Copa America a mistrovství Evropy. Tak já si myslím, že to je dobře, jenom dobře, že prostě tady můžeme načerpat další zkušenosti a že i naše povinnost jako reprezentačních trenérů je tady prostě říct nějaké principy naší práce a tak dále. Tak my jsme se snažili, aby měli nějaký návod na to, jak se připravovat na soupeře, jak pracovat s tím obrovským množstvím informací, které máme k dispozici před zápasem, nějakým způsobem to dostat do nějaké formy, který vstřebají hráči. Takže v tomhle tom jsme se snažili. Teď jsem potkal Jesse Marsha, takže jsme se dohodli, že bychom si mohli dát přátelák s Kanadou, kdybychom se dostali na mistrovství světa. I spoke to Martin Blick and he invited me here to the coaches convention and the 30 year anniversary of, and I have to say as well that I'm friends with Lubos Kubik, and so you know, knowing a lot from him about Czech football and having him educate me on the national team and the league and the clubs here, you know, I had an interest to come here and see things firsthand and get a chance to meet some people. Yeah, I'm going to speak a little bit about what it was like when I have taken over teams and tried to transform them into the team that I want them to become. So I'm going to specifically highlight my time at Leeds United and my time with Canada at Copa America, because in both of those situations we had to quickly transform the team and then were put to the test in the Premier League and in Copa America to try to be successful. So there's some lessons to be learned from that, I think, and I'll try to share some of those.